Základní škola pod Vinohrady, Dům dětí a mládeže a také město Uherský Brod. Tyto tři instituce se opět chopily role organizátorů olympiády dětí mateřských škol. Ta letos slavila kulatiny. Předškoláci z Uherskobrodska se na sportovišti sešli už po 30. Mezi zakladatele oblíbené akce patří Vlastimila Urbánková, někdejší členka krajské sekce tělesné výchovy mateřských škol. Tam jsme právě uvažovali o tom, že by bylo potřeba, aby tyto děti už začaly, dá se říct tak, s cílevědomě s pohybem, protože jsme dělali výzkum dovedností a pohybové výkonnosti dětí. Třeba srovnávali jsme to, jak jsou děti výkonné na vesnici, jak jsou děti výkonné ve městě. A zjistili jsme velké rozdíly. V Uherském Brodě bylo před 30 lety 11 mateřských škol. Aby zlepšili pohybové dovednosti svých dětí, vymysleli sportovní akce a zprvu se porovnávali mezi sebou. Brzy na to, ale za přispění basketbalistů a Domu dětí a mládeže, vznikla atletická olympiáda. Ta se v plné parádě představila i v roce 2013. Malí sportovci z Brodu, které doplnili odvážlivci z Prachšic, se jako už tradičně sešli na hřišti základní školy pod Vinohrady. Olympiáda obsahuje běh na 30 metrů, skok do dálky z místa, hod tenisovým míčkem a na závěr je taková vytrvalostní disciplína, což je běh na jedno kolo, v našem případě je to 175 metrů. Se všemi disciplínami se nejlépe poprali předškoláčci z Havřic. Na druhém místě skončila mateřská škola obchodní a třetí příčku obsadili děti ze školky Svatopluka Čecha. Na ceny výrazně přispělo město. Ti nejlepší získali pohár. Medaile se ale dočkali všichni soutěží. Samozřejmě jsou tady slzíčky, pokud se někomu něco nepodaří nebo neumístí se, takže pro letošní rok to řešíme tím, že jsme vyrobili pro všechny účastnické medaile zlaté, takže každý účastník dostane medaili a potom ti nejlepší dostanou samozřejmě medaile za umístění. A potom z prostředků, které nám město věnovalo, jsme pořídili obrovský putovní pohár a skleněné plakety pro vítěze pro první tři družstva. Pořád platí, kdo sportuje, nezlobí, takže i jakási ta částka, kterou město uvolnilo na zakoupení poháru, medaily a tak dále, určitě nepřijde vniveč a myslím, že tyto mladí sportovci určitě budou rádi, že měli možnost takhle porovnat své schopnosti, určitě si budou vážit toho, že třeba zvítězili. No a ti, kteří skončí na dalším místě, možná budou trošku trénovat, aby příští rok zvítězili.